Dobrý den, vítám vás u pořadu Historie hradu Hukvaldy. Já jsem Kastelánka Barča a tématem dnešního dílu jsou dva hrady. Hrad Hukvaldy ve svém názvu už od prvopočátku nese množné číslo. A proč tomu tak je? Pojďme si to říct. Samotný vznik hradu je datován do druhé poloviny 13. století. V té době však hrad Hukvaldy zdaleka nevypadal tak, jak ho známe dnes. Středověký hrádek byl obklopen hradní zdí a v čele této hradní zdi stála strážní věž, takzvaný Bergfried. Jednalo se o kuželovitou stavbu, která byla uvnitř dutá. V průběhu stavebního vývoje hradu byla tato věž o jedno patro snížena a na jejím ústí vznikl balkónek, z něhož se dalo dívat do okolí. Hickeswagenové, zakladatelé tohoto hradu, si byli moc dobře vědomi, že efektivní útok hrozil pouze z jedné strany. A na této straně se rozhodli vystavět předsunuté opevnění, takzvanou motu. Tak jako ji známe dnes, však dříve byla pouze kuželovitá stavba obehnaná dřevěnou palisádou. Měla plnit funkci primárně strážní věže, která dávala signály, když se blížilo nějaké nepřátelské vojsko a byla víceméně v první linii. V dobách největšího rozkvětu hradu a v dobách nejvyšší vojenské pohotovosti se na hradě Hukvaldy nacházelo až 300 mušketýrů. Dohromady zde mohlo být zhruba 400 lidí. Byli zde mušketýři, vojenská posádka, úředníci, biskupové a jejich rodiny. Mota později proměnila svůj vzhled na kamennou stavbu a je jedním ze dvou hradů. Hrad Hukvaldy byl vnímán jako nedobytná pevnost. Během 30leté války se dokonce ubránil 9měsíčnímu obléhání, kdy se dánská vojska pokusila hrad Hukvaldy dobít. Byl tak jediným z okolních hradů, který ubránil své pozice a nepadl do nepřátelských rukou. Samozřejmě byl odříznut od přísunu jakýchkoliv zásob. Díky tomu se na hradě šířily nemoci, na které lidé umírali. Vznikla tedy potřeba zřídit hřbitov, a to přímo v prostorách hradu. Zde se mrtvá těla zakopávala, díky čemuž se zabránilo dalšímu šíření nemocí. Druhým ze dvou hradů byl právě hradní palác. Zde bylo rodové sídlo zakladatelů Hickeswagenů, kteří zde měli rytířský sál a další ubikace středověké hradní tvrze. K samotnému propojení těchto dvou částí došlo až v druhé polovině 16. století, a to vystavěním obrovské hradební zdi. Díky tomuto počinu vzniklo dnes největší hradní nádvoří, kde se dodnes zachovala kaple svatého Ondřeje. Dříve se zde nacházely například také vojenské ubikace, hradní kovárna a dokonce se zde snažili pěstovat tabák. Z tohoto důvodu se historici domnívají, že hrad Hukvaldy nese množné číslo, tedy dříve dva samostatné hrady. A to je pro dnešek vše. Doufám, že se vám dnešní téma líbilo, že jste se dozvěděli něco zajímavého a nového.
a já se na vás budu těšit zase příště. Tak ahoj!